B4 z vršku, ten bližší k vám. Ačko vlevo, B3 je ten vzdálenější a Cčko. Tady ten. Jedeme na jednou nebo budeme točit? Dvou střel jednotlivý. Já nevím, jak jsem to s váma dělal. Oni jsou chlapi tady poprvé, tak je necháme dostat. Ten chlapi to všechno pálejí hlava, nehlava, ty pálejí dva ve čtverci na jednu. To je vidět podle toho papíru. Hop! Zásah. Ačko vlevo. Hop! Zásah. B3 z vršku, ta vzdálenější. Hop! Zásah. A Cčko zprava. Hop! Lej. Kdybyste vystřelil přes šéfa, jsem neviděl, tak bych vám ho uznal. Hop! Tak, Vrzáňan. Přepolohovávám, furt jsou tady dva lidi, zase musím být sám, ty vole. Hop! Nějaký vejprv dostávám, ty vole. Ale pravdě před váma to byl ředitel a usmál se na mě dneska. Usmál se na tebe? Ale to máš teda přes. Asi má nějakou krizi, tě. No kdyby tam byl táta, byl srovná. Zásah. Ale co dělá starý Nikon doma? Cvičí psa. No to vlastně tě, ty večer zvládní. A když necvičí, tak si o tom čte. Hop! Zásah. Tak, Libore. Ten to má tak zmáklý, že se bojím ho někam pouštět, ty vole. Za náma jako nepřijde do lesa? Mastí na nás. No, on ten pes taky neposlouchá ještě podle jeho vize. Jo, takhle. Asi ani nikdy nebude. Zásah. Co máš toho rychle? Hop! Nula. Hop! Nula. Hop! Nula. Tak Josef. Josef už se těší na sobotu, veď? No. Já to nepomůžu, ale. Myslím si, jako, že se dneska polepším, že No na sobotu taky to bude. Hop! Zásah. Tohle musím čet. Hop! Nula. Tento krásný nepromokavý slunečník, co koupil vlastně nový rok. A začalo pršet, vole, ze smyčky. Nula, to je sotej s 3 švama, tak jsem ho zase úspěšně vyhodil. Dal jsem si sem 12 let starý deštník. Vole. No nazdar. Hop! Nula. Jede, Tak, Hlaváček Martin. Já jdu do Tomy, jdu do Tomy. Hop! No. Zásah.
dobrá, díky. Jo, zase nějaký Já budu to průser. Hop. Kde beru to dříví? No, to Hop. to víš. Dobrý, no, tak já budu to myci. No, my to dělali za tím statkem. Tak, pan Vrzáň Josef. Zásah. Dobrá, zastavím se, hele. Zásah. Dobrý, hele, já už jdu na to tak můžu končit a... Ty tak kecáš, ty vole. Čau. Budu vyprávět. Ještě budeš rád, až budeš mít jednou kamarády, co ti budu jenom vyprávět. Tak a zásah, tak jdeme pan Vrzáňan, jdeme na to, na dvou střely. První dvoustřel C ze spoda zprava a po ráně ta B3, to vzdálenější, a druhý dvoustřel A vedle vlevo a to bližší B4. Hop! Padla mlha, vidíme hovno. Celkem 23. Tak ho mám dalšího, Libore, kde seš? Ty kluku. Cčko zleva a tamto z vrchu to vzdálenější. Dáme to, ne? No, Cčko zleva, sorry, promiň. Hop. No a zásah. Víc mu dám takhle. Ačko, no. Hop. No a zásah, se nemusíš vůbec pičit takhle jako. 17, jo? Josef, 17 celkem. No, to je takový slabý. Jako loni. Nemám postup. Já trénuješ, nebojš. To je Pepa, jak se furt zlepšuje, ty vole. Tak, hop. Helej, vidíš, ani střílet nemusím, ty vole, praskám. Jo, robiš, ale. Josefe, hop. Vidíš to, vytrám, novej. Hele, počkej ještě chvilku. Ale to mi nějaký hrakový, ty. Ale víš, kde ty. Tak, hop. No a zásah. Hop. No a zásah. Ty jsi ty těžší nechal, víš, tě baví. 13 celkem. Pan Hlaváček. Hop. Nula. Hop. Nula. Končíme s 15. Klidně do postele bych si vzal. Pan Vrzáň Josef. Ještě to nebavu čekat.
Oh! Zásah. Teď si zkusím ještě nějaký. Zkusím být Ačko. Oh! Zásah, takže 42. A kapem Vrzáň Libor. Gratulírní. Jo, Co tam uvidíte taky? Hop! Je to nějaký mail? Je to lepší. 0-0. střelby vráž, jo. Novej dvoustřel, první zásah. Chyba byla v katodě Olomouc. Zásah 0. Takže 26. Tak co si dáme? Já si dám toho závodního, toho rychlýho. Já ti pustím toho zadního, nechceš, to je taková speciálka. Toho rychlíčku. Jedničku. Ty si s tím střelit zán? Jo, naláduju. No tak toho Toho rychlýho mi pusť. To je pro tebe rychlý, vole. To Ačko? Čuji si víc rán. Kolik máte? 26? Starý, neděli, Nevím, Nevíš? netuším vůbec. ale on telefon nebere, ty řekni mi, co děláš. No má vyplevonem, když se telefonovat se zapíná. Já musím Bylo zavolat. to dobrý, ale jak se to snažíš chytit, tak si se s tím úplně přetočil takhle, pak si se vrátil zase, ty už to nechyt. Tak znovu, ještě jednou a Možná jenom nesnaž se ho chytat vzadu, myš dopředu si. Tohle to je taky ten jede jako blesk, ty vole. Kdo chce co? Já si pak ještě jednou zkusím. Čtyřku, takže ten nejbližší. Tak a ty můžeme natáhnout všechno. toho dál. Já vám můžu dát i tu jedničku, jestli chcete. Tam to nedolítne. Ale dolítne, už jsme ji tady dneska křachli tolikrát. Jo. To je jedno a dávám toho dál klidně, no. Hop! No, natáhni. Tohodle co letěl. Já se ho pak dám taky. Odmáčknout a už to tam jsou. Oh. Není to prdel, že jo, lesů teď. Oh. Nejdřív ředitel zakázal. Zvázán s náma. No. Věru, ty. Tam lišák. Teď zase Tam lišák. zprcal Zemana za samovýrobu, ty vole, Já si ten dám taky. to hotovej, vole. Zemana, jo, ty.